A mým dalším hostem je Nikola Bartáková. Ahoj. Ahoj, Filipe. Ty jsi osobní kouč, nebo jak bychom tě mohli přímo specifikovat? Tak já vlastně celý tohle vzniklo, že už před lety jsem začala trénovat lidi a tím jsem se vlastně dostala i k závodu, který budeme později zmiňovat. Ale v současné době jsem navázala i na to, že na sociálních sítích začal být závod populární, dát se s cestou osobního kouče a tak trošku jim poodhalit to zákulisí, co se děje, aby poznali i tu jinou stránku toho závodu a snažím se je namotivovat k tomu, aby se závodu účastnili a taky jim poradit, jak se účastnit co nejlépe. Ten závod můžeme asi zmínit dopředu, aby bylo vidět, o čem se bavíme. Je to Spartan Race, což je trošku extrémní běh s několika překážky. Jak doporučuješ se připravit na takovýhle trénink? Protože vím, že tvůj trénink znamená, že to vlastně jedeme ten kruhový trénink. Tak. Jasně. Vlastně do tréninku se snažím zapojit všestrannost, tak aby jsme zapojili všechny svaly najednou. Ale jak jsme říkali na tréninku, chci, aby nepřišli lidi, kteří se připravují pouze na ten závod, ale třeba kluci, kteří by odpoledne chtěli pomoct v pátek babičce s nákupem. Takže aby se zlepšili si kondičku a všeobecně celou motoriku toho těla. Zároveň tam chodí taky ale holky třeba, který chtějí zhubnout, chtějí se třeba připravit na sezónu do plavek a pak třeba v září nějaký ten závod odběhnout. To se nedělím, protože já když jsem začal chodit na tvý tréninky, tak za mě to lilo, až to hezký nebylo a to se pak daří. Můžeme asi říct vlastně, že jak vypadá vlastně ten trénink, když člověk přijde, je to na boso? Je to na boso už jenom kvůli tomu, že cvičíme vlastně na tatami, které v tom prostoru, kde cvičíme, jsou. A začínáme nějakou základní rozcvičkou, zahřátím celého těla, a pak to máme postavený do 2 bloků, že na začátek se snažím zapojit ty silové cviky a potom dolaďujeme v tom takovém tom kruháči na konec tréninku v druhé půlce hodiny kruhový trénink, který je zaměřený už na ty menší svaly, jako je třeba biceps, triceps. Ono to je pravda, že vlastně my tam jedeme určitý části, jedeme nějakou dobu, což je asi zajímavý na tom kruhovém Vlastně první půlka toho tréninku, jak víš, je určitě na opakování a ta druhá část tréninku je věnována časovému limitu, kdy vlastně většinou ve 40 nebo 30 minut vteřinových intervalech střídáme ty jednotlivé stanoviště. Což vlastně mají teďka i diváci možnost vidět pár fotek z našeho tréninku. Který byl vydářený. A ono všechny tréninky. No. A co tam vlastně ten člověk vlastně může přijít a doporučuje už mít nějakou fyzičku nebo ne? Já myslím, že ten trénink je tak variabilní, že se snažím, aby si tam našel svý i ten začátečník, který se seznamuje třeba se sportem, protože ne každý je na tom třeba fyzicky tak, nebo svalovou indispozicí připravený dostatečně, takže se snažím, aby byla těžší a lehčí varianta toho cviku a podle toho i přizpůsobuju toho opakování. Takže dám příklad, přijde Anička, která nikdy necvičila, ale vedle ní třeba bude Martin, který přijde. A jsou naprosto odlišní, ale určitě se tam sami se sebou poperou a navzájem se vyhecují k těm lepším výkonům. Což se mi i líbilo, že když jsme jeli vlastně ten minulý trénink, tak jsme jeli i ve dvoucích. Což si myslím, že je fajn, že ten člověk se vlastně hecuje navzájem s tím druhým a i když nemůže, tak bojuje. Je pravda, že když vidí, že ten vedle ještě nějakou tu sílu má, tak přidá. To je pravda. Kde bereš inspiraci vlastně a jak si skládáš ten trénink? Tak určitě sleduju hodně videa. Musím říct, že i konkurence, protože podle mě vždycky konkurence je ten nejlepší hnací motor, který můžeme mít. Ale taky se inspiruju třeba i ze závodů, protože vím, který třeba překážky tam jsou. Ale nikdy nezapomenu do tréninku zapojit takovej ten střed těla, ten vnitřní stabilizační systém, aby ten člověk vlastně provedl ten cvik správně. Já jsem zastánce toho, že je lepší víc správně a kvalitně, než teda málo a efektivně jakoby zapojit to tělo tak, že bychom ten trénink nebo vůbec cvik provedli špatně. Je pravda, že tady je i fajn, když člověk zpevní ten vnitřek, tak se mu i pak dál líp cvičí. A pak teprve může přijít to nabírání těch svalů do těch plavek, že jo, co potřebujeme a chceme. Tak. Proto mě kolikrát zarazí, když přijde holka, já řeknu, teď si dáme 10 kliků a všechny se tam s tím perou, ale na úkor toho zdraví a pak odchází, že jí bolí třeba bedra postupně. Co všechno vlastně využíváš a co člověk vlastně může zažít během tvýho tréninku? Tak snažím se využít širokým spektrum pomůcek, až je to bosu, různě lana, kettlebelly, činky, ale i vlastní váhu a vlastní tělo. Ale taky myslím, že různý expandery tam najdeme, balónky, vždycky, ježiš, já tady nejsem na józe a nebojte, to dneska yoga fakt nebude. Takže...
To jsem právě zažil s tebou včera, kdy jsme si vlastně ten balónek přehazovali jenom na zemi. Člověk si myslí, že chvilku bude odpočívat a ono ani náhodou. Ono těch 40 minut, nebo teda, pardon, 40 vteřin si přehazovat ten balónek za zády je celkem velká sranda. Určitě. Kolik lidí vlastně, nebo ten kurz, nebo ten trénink, třeba jsme měli 10 lidí? Pro kolik lidí jako si myslíš, že je optimální mít tu hodinu? Já se snažím právě nepřekračovat těch 10 lidí s tím, že když jsme měli tu dvojici, tak jsem ještě schopná jakoby uhlídat 6 stanovišť, takže tam jste po 12. Ale víc bych si na svoje triko už ani na svoje bedra nevzala, protože by to zase bylo na úkor toho, že někdo něco s velikou pravděpodobností bude cvičit špatně, což nebylo naším cílem. Což trošku je nefér, protože ty se u toho tréninku nikdy skoro nespotíš. Ale je fajn zase, že přesně je vidět, že pak jako přijdeš a pomůžeš vlastně tomu člověku, aby vlastně cvičil správně, protože já si myslím, že my chlapi máme tendenci si to všechno tahat silově a dělat dynamiku a ono to ne vždycky přináší tu správnou jako... Přesně tak, že vlastně nakonec to přebírají svaly, který jsme vůbec zapojit nechtěli a nevyrovnáme nikdy tu svalovou disbalanci, ten nepoměr těch svalů, který chceme zrovna napravit. Jak doporučuješ si sestavit trénink vlastně během týdne? Tak já bych určitě doporučila, záleží určitě podle toho, jaký je náš cíl. Jiný cíl bude u člověka, který bude chtít nabírat objem, sílu, jiný u holky, která bude chtít hubnout. Já si myslím, že třeba já osobně prosazuju celé tělo. S tím, že tam zapojíme jak vršek, spodek, s jinou obtížností, že třeba v pondělí pojedeme těžší trénink víc na nohy, ale trošku zapojíme ten vršek a další trénink zapojíme víc ten vršek a ty nohy tam půjdeme jenom tak třeba různý přeskoky a podobně. Jsi schopná takhle i sestavit třeba trénink přímo na nějaký sportovce, ať třeba jsou to kolaři nebo snowboardisti a tyhle ty věci? Já myslím, že určitě zrovna v současné době trénují vlastně naši reprezentantku v americkém fotbalu, se kterou doufám, že příštím roce dosáhneme zlatý medaile, teďka je vlastně stříbrná. Takže myslím si, že jo, uvidíme, jak nám to půjde společně dál. Máš radši takhle tu týmovou práci, že máš těch 10 lidí, nebo radši jakoby solo a individuální hodinu? Je to vždycky všechno má svý pro a proti. Určitě v té solové hodině při tom osobním tréninku je to takový užší vztah, kdy vlastně si vytvoříme nějaký ten vztah mezi sebou a můžeme víc a hlouběji komunikovat. Ale zase na těch skupinovkách je to větší zábava, větší legrace, víc těch emocí se tam určitě projeví. Jak můžu se stát i normálně trenérem? Já myslím, že jednoznačně. Tam vlastně jenom k tomu potřeba akademie nějaká. K tomu potřeba nějaký kurz, ale jak já tvrdím, kurz nikdy neudělá člověka trenérem a je to o těch zkušenostech a o praxi. Super, já ti teďka děkuju. A my se teďka na chviličku rozloučíme a přivedeme se dalšího našeho hosta Martina Polačka a budeme pokračovat. Máte se na co těšit.
Pokračujeme a bavíme se s Nikčou Bartákou a mým dalším hostem je Martin Polačko, náš kolega a kamarád. Tebe jsme si přizvali z toho důvodu, protože ty jsi tenhle ten závod běžel. Přesně tak. A dokonce jsem se i bavil. Budeme se bavit o Spartan Race. Ty jako manažerka okresní bys nám mohla vůbec říct historii, jak to vzniklo? Tak celý závod má svoje kořeny vlastně v Anglii, v britské jednotce, kde vlastně se inspiroval hlavní organizátor Joe Desana, který je z Ameriky a ten postupně vlastně do Ameriky ten závod přivedl. Jaké tam máme kategorie a vzdálenosti? Máme vlastně 3 typy kategorií, je to sprint, beast a super. Tady si můžete pak povšimnout i medailí. Jsou taky barevně odlišený. Sprint je nejkratší typ, to je 5 kilometrů, super je střední 10 kiláků a 21 kilometrů je beast. S tím, že máme i závod pro děti, který má oranžovou medaili a to je Spartan Kids. Když vlastně nějaký závodník odběhne všechny 3 závody během 365 dnů, jako tady Martin právě, tak potom získá trifektu speciální medaily. Já bych mohl trošku Nikol jenom malinko opravit, protože Nikol bych neměl opravovat sice, ale na druhou stranu každý závod sice má kilometráž, ale ta je udaná jako minimální. Takže je dost možný, že ten závod se prodlouží. Jako víceméně tyhle ty závody, které jsem měl tu čest absolvovat a doběh jsem to... 5 kilometrů, no, 7,5. Místo 5 kilometrů jsme běželi 7,5, místo 13 jsme běželi, já nevím, snad 17 a místo 22, myslím na východním Slovensku jsme běželi kolik? 25 kiláků. Tak děkujeme pěkně. No. Ty závody se běhají vlastně tady u nás v České republice a i na Slovensku, jak jsi zmínil, ale je to i celoevropský, nebo i v Americe se to běží? Nebo... Je to vlastně celoevropský, teďka se v současném roce 2014 se my třeba rozšiřujeme dál do Maďarska, do Polska, s tím, že se loni už přidala Francie, Španělsko a postupně se to rozrůstá s tím, že americký trh tam snad není stát, ve kterém by se to neběželo. Jak asi jednoduše úplně specifikovat jako Spartan Race, co to je? Překážkový běh. Extrém? Vytrvalostní? Každý sport je v něčem extrémní, že jo? Ale tohleto bych já mohl sám za sebe říct jako překážkový běh, protože mě osobně běh samotný moc nebaví. Kdybych běžel půlmaraton nebo maraton, já bych se u toho docela nudil, nebo by mě bolelo u toho kolena, takže když řeknu, že u toho mám přestávku, že klikuju nebo lezu nějakou překážku, nebo šplhám, nebo hážu štěpem, nebo pomáhám spoluběžícím, tak mě to naplňuje a to dává hezké napojení. Jaký jsou tam pravidla? Tak určitě nějaké pravidla to má. Vlastně jsou překážky, které člověk musí zdolat, pokud je nezdolá, tak je diskvalifikován, jako je třeba přelez přes vysokou stěnu. Ale pak jsou překážky jako třeba hod oštěpem, kde máte jenom jednu šanci a tady je potřeba se trefit a když se netrefíte, tak vám nezbyde nic jiného než 30 angličáků. Samozřejmě mnohdy se setkávám s názorem, jo, někdo podváděl na závodě. Snažíme se to nějakým způsobem obejít, ale bohužel tam jsou takový masy lidí, že ne všichni jsou uhledatelní, ale když vidíme, že třeba někdo místo 30 angličáků udělal 20, tak se ho dobrovolník zapíše a následně my je jakoby diskvalifikujeme z toho závodu. Když to vlastně ten závod, ten je překážkový, extrémní, kde všude se to vlastně odehrává? Vy si vybíráte celkem zajímavý místa, ať to jsou nějaký sjezdovky, my se snažíme vlastně vybrat lokace s členitým reliéfem, takže buď to jsou to sjezdovky, potom aby tam byly různý kopce, hory, ale zároveň aby tam bylo nějaký to bahno, terén. To bahno jsem viděl, že si i sami jako vytváříte. Přesně tak, vlastně především to bahno pod tím ostnatým drátem. Jak vůbec vám trvá to dlouho vlastně připravit tu trať? Je to specifický od druhu závodu, ale ten sprint trvá obvykle těch 7 dní, kde najíždí vlastně tým 10 chlapců, my jim říkáme builder tým, který postupně staví ty překážky. S tím, že v pátek přijede zbytek toho týmu, to je 100 až 140 lidí dobrovolníků, kteří nám pomáhají s tím zbytkem. Máte nějaký předepsaný jako překážky, které tam musíte mít? Je dáno 6 překážek, 6 až 7, které musí být jako třeba gladiátoři nebo přeskok přes oheň a zbytek už je na naší kreativitě, co tam postavíme. Co si myslíš, že je asi taková jako nejzajímavější překážka? Třeba ty, Martine. Pro mě? No, poněvadž jsem absolvoval 3 závody a každý závod je specifický. Jak říkal Nikol, nějaký základ těch překážek je víceméně stejný, ale každý závod může si vytvořit nějakou, řeknu takhle, nějakou specialitku. Přesně tak. Takže já nevím, já jsem teďka
v listopadu jsme běželi s kamarádem ve Francii závod a tam jsme byli neskutečně překvapení, co tam nachystali, veškeré ty překážky. Takže jestli jsme běželi nějakým takovým jakoby tunelem, kde nebylo světlo, vlastně jsme se dostali na druhou stranu překážky v obří vodní nádrži, kde jsme měli ručkovat přes vodu nějakých, já nevím, 20 metrů, někteří plavali, třeba já, v nějakých pár stupňů vody, takže to bylo strašlivý. Takže já nevím, tohleto, já nevím, lezli jsme přes takové různé reliefy, přes sítě v docela vysoké výšce, takže každý ten závod by měl mít nějakou specifikaci a aby se tomu závodníkovi nějakým způsobem vril pod kůži, aby měl na to tu pravou památku. Kolik vlastně lidí se účastní takového běhu? Třeba teďka na posledním závodě jsme měli 4 000 běžců a 8 000 diváků, takže celkem 12 000 účastníků. To je moc pěkný. Běží se, je to hromadný start, nebo je to rozdělení do nějakých kategorií? Jako? Ne, je to vlastně rozdělení do různých vln a vybíhají většinou po 15 minutách nebo po 30. S tím, že pro letošek máme novinku, kde elitní vlna teda bude bohužel dražší, ale mohou se tam přihlásit opravdu ty, kteří v té elitní vlně chtějí být. A ten, kdo chce být na stupni vítězů, tak musí být součástí elitní vlny. Už nebude možné to, že třeba když někdo startuje po obědě, tak by mohl vyhrát. Ono to je docela i logický, že čím pozdějším čase člověk startuje, tak tím je ten terén náročnější, překážky jsou víc od bahna, je těžší to zdolat. Kdo vlastně vyhrává? Je asi jasný, že vlastně v té elitní je ten, kdo tam bude nejrychlejší, ale vlastně jak můžu získat já tuhletu medaili? Vyhrává každý, kdo doběhne do cíle. Přežije. A nebyl diskvalifikován. Nebyl diskvalifikován. Tam je asi celkem zajímavý to říct, že vlastně, když se mi to nepovede, nejdřív to musím asi jakoukoliv překážku vlastně zkusit zdolat. Když ji nezdolám, tak mám teda tu variantu těch 30 Angličáků. Přesně tak. Což je taky svým způsobem pěkný trest. A princip vlastně taky tohohle závodu je, hlavním grem je pomáhat si. Takže to, že já běžím jako psychopat sice a nějaký sovec, tak mi to ničemu nebude, protože to logo by mělo být vlastně pomáhat si ty komunitě, která vlastně běží. Yes. Tak jestli jsou to holky, které nemůžou po laně, jestli nemůžou, mají strach z překážky, nějakým způsobem je namotivovat, nebo aspoň v mém případě to takhle funguje, pomáháme si všeobecně a když běžíme dlouhou trať, tak lidi mezi sebou si dávají magnézium, aby ty křeče ve svalech se uvolňovaly. Já nevím, potkal jsem kluka, který se vzdal vlastní bandáže a ortézy a dal to druhému klukovi. Bylo to neskutečné. No. A když to vlastně řeknu, můžu běžet jako individuální člověk, anebo i tým? Přesně, je to pro individuální jedince, ale je to i pro tým, kdy základ je minimálně 4 lidi v týmu. A pak vlastně můžete běžet dohromady. Určitě. A jsou nějaké registrace na to, jakože musím něco splnit předtím, nebo? Na závod je určitě potřeba se registrovat s tím, že my registraci budeme vypisovat až na konci ledna, začátkem února. A registrací všechno začíná, startem a cílem končí. Nemůžeš přijít jenom takhle dobrý den, aby jsem si dneska chtěl uběhnout, protože obvykle je to vyprodáno, anebo může se stát to, že vlastně se nemůžeš zaregistrovat, protože ta registrace probíhá přes jméno. Jasně. Kolik těch závodů vůbec vlastně máme v České republice? Na kolik turnajů se můžeme těšit? Tak my máme určitě v letošním roce v plánu 3 závody, všechny 3, aby právě Češi mohli získat trifekty a nemuseli jezdit do zahraničí, když bychom byli rádi, kdyby právě vyzkoušeli ten zahraniční závod, protože zase nová zkušenost, nové možnosti a myslím si, že v každém závodě se objeví ta kultura dané země. Ty můžeš vlastně porovnat, protože ty jsi vlastně prozradil, že jsi byl jak na Slovensku, tak v Čechách, tak ve Francii. Kde se ti to líbilo nejvíc? Tak jestli můžu začít, běžel jsem tou nejtěžší tratí, tím beastem vlastně. Tím jsi začínal? No, já jsem takový startovací, kde vlastně jsem byl lehce po operaci nohy a řekl jsem si, že to musím nějakým způsobem zdolat. A svým kámošem, kterým trénujeme, tak jsme si dali za cíl, že dáme nejdřív tohleto, protože to bylo datumově nejpřístupnější. Tak jsme odběhli tohle a tam to bolelo hodně. Pak přišly Bořetice a tam už přišel člověk vlastně s principama, kde si to můžu rozdělit silově, kde už vím, co mě může asi očekávat, přizpůsobit si stravu a já nevím, jak se vyspat a tak dále. No a pak přišel ten poslední závod ve Francii a musím říct, stupňovalo to. Východní Slovensko, Bořetice o hodně lepší a pak ta Francie, to byl jako podle mě výborná škola.
Já vám moc děkuju. Náš čas se naplnil, uteklo to s váma velice zajímavě. Je to škoda. Ale já doufám, že se nevidíme naposledy. Určitě si s vámi něco zaběhneme a uvidíme. Tak jo. Tak a to bylo dneska všechno. Já doufám, že se vám to líbilo, že nejenom zůstanete u toho novoročního předsevzetí a budete sportovat a cvičit dál. A příště se budeme bavit o freedivingu, potápění a třeba i dálkovém plavání. Máte se na co těšit. Ahoj.